Já vás tu vítám. Good morning, welcome everybody. A to už náš třetí společný Sangha víkend tady. So this is our third together Sangha weekend here. A zase je nás víc než posledně, tak je to skvělý. And again, there's more people than the last time, which is great. Nebojte se si sednout do prostředka, to jsou nejhezčí místa. Don't be afraid to come in the middle, those are the best seats. Či blíž taky. Come closer. A samozřejmě, že tam někde máme vyvěšené programy, kde můžete vidět, co se jak děje. Když něco nebude fungovat tak, jak je napsáno, tak se taky děje. You can find the schedules posted around this place to see what's going on, and if it doesn't match and sometimes going differently, then sometimes can happen. Ale pokusíme se, aby se tak moc nedělo. But we will try to follow the schedule. Takže doufám, že se vám tady bude všem přes ten víkend líbit. Kdybyste měli nějaké dotazy, připomínky a podobně, tak najděte mě a se pokusím nějakým způsobem vám vyhovět. Hopefully you'll have all a great time here, and if you have any questions and problems, then find Abbot and he will try to help you. A teď už bych rád přivítal zenového mistra Dae Kwanga. And now I'd like to introduce Zen Master Dae Kwanga, který k nám přiletěl ze Singapuru. Who arrived from Singapore. A bude dneska mluvit o tribunové sutře, tak se říká česky, že jo? Tribunové sutře a původu Zenu. And he's going to talk about the Platform Sutra and the origins of Zen. Takže užívejte. Have a good time. So welcome everybody Tak, vítejte všichni to the Sangha weekend. na víkendu Sangy. So we're the the International Quantum School of Zen, My jsme Mezinárodní zenová škola Kwanum, which means that we're a school in the tradition of Zen. což znamená, že naše škola je v tradici Zenu. So everything that you know and have read about Zen originally comes from this Platform Sutra. A všechno, co jste kdy slyšeli nebo četli o Zenu, původně vychází z téhle tribunové sutry. And the Platform Sutra is attributed to the sixth patriarch. His name is Huineng. A tribunová sutra byla údajně napsána 6. patriarchou, jehož jméno bylo Huineng. And it's the only sutra that is attributed to somebody, not the Buddha. A je to jediná sutra, která údajně byla napsána někým jiným než Budou. Except for one other one. Možná ještě jedna. And this sutra is the source of modern Zen teaching. Tohle sutra je zdrojem moderního učení Zenu. But what I'm not going to give you an intellectual treatise on this. Ale tohle co nebude intelektuální přednáška. This monk Huineng died in the year 713, so this is the 1300th anniversary of his death. Mnich Huineng zemřel v roce 713, takže teď je to 1300 let výročí. So interestingly enough, his temple in China is publishing our translation of this sutra. Zajímavostí je, že jeho klášter v Číně vydává náš překlad jeho sutry. This year. Tento rok. So, how many people have read this sutra? Kolik z vás četlo tu sutru? Oh, wow. I love teaching classes when people haven't done their homework. So it looks like you have. Haven't or have? Haven't done their homework, but it looks like a lot of people have done their homework. Nejlepší je, když mi učit třídu, kde nikdo neudělal svůj domácí úkol, ale tady všichni udělali.
But actually the important homework here is not the homework of reading the sutra, the important homework is something else. Ale důležitý domácí úkol není číst tu sutru, ale je to něco jiného. So Zen only concerns one thing, which is actually two things. Zen se zabývá pouze jednou věcí, která je ale dvě věci. Or it's spoken of as two things. Zen mluví o dvou věcech. Yeah. So Zen means find your true self and help the world. Zen říká, najdi sám sebe a pomoz světu. So as you'll probably notice, and somebody's even speaking about this weekend, a lot of Zen teaching gets compressed down into a little small pill. Že jak jste slyšeli, se o tom mluví, že všechno zenové učení se dá hustit do jednoho prášku, jedné pilulky. Right? The pill is small, but sometimes it's a little hard to swallow. Ta pilulka je sice malá, ale někdy je těžké jí spolknout. So the Buddha taught that the reason human beings suffer so much is because they don't understand themselves. Buddha řekl, že lidé trpí tak moc, protože nerozumí sami sobě. And the reason they don't understand themselves is because they're very attached to their likes and dislikes. A důvod, proč si nerozumí, je protože se poutají k tomu, co mají a nemají rádi. You know, I like Oleg. Mám rád Olega. Right? So that's not good or bad, but if I'm attached to that emotion, I'll suffer for sure. To není ani dobré, ani špatné, ale pokud jsem k tomu emocionálně připoutaný, tak vzniká utrpení. Because Oleg is going to die soon. Protože Oleg brzy zemře. Not this weekend. But that's not special. That's true of every human being. Na tom není nic výjimečného, to každý člověk zemře. Or Oleg's going to get really sick. A nebo možná Oleg onemocní těžce. But that's not special because that happens to every human being. Ale to taky není nic výjimečného, to se stává každému. Or if he lives long enough, which he obviously has, he'll get old. A nebo pokud žije dostatečně dlouho, což, jak je vidět, tak se stárne. So what the Buddha saw, and something that some people don't think is very good, it's not a, let's say how to say it. It's usually a discovery that we all want to ignore, is that we come and go. So all of our wants and desires are actually a losing game. A to, co Buddha objevil, je něco, co všichni se snažíme ignorovat, že to je něco, že přicházíme a odcházíme, že nic netrvá věčně. But we're very attached to them. A my jsme k těm všem věcem velmi připoutaní. And because we're attached to them, we suffer. Protože se k ním poutáme, tak trpíme. So the Buddha taught that the way to get out of this suffering is to find out what you truly are. Tak Buddha učil, že cesta, jak se dostat z tohle utrpení, je objevit, co opravdu jsme. So human beings are usually playing with their circumstances so they can get a good situation. Tak lidské bytosti se snaží ovlivnit své okolí a svoji situaci, tak aby dostali, co chtějí. So if I want to be happy, I'll move to Košice so I can be close to Oleg, the one I like so much. Takže pokud chci být šťastný, tak se přestěhuji do Košic, kde bydlí Oleg, kterého mám tak rád. But in the end, that isn't going to work because he's going to die on me. Ale to stejně nebude trvat navždy, protože jednou Oleg zemře. So everybody experiences that kind of situation in some form or other. Maybe it's cars, maybe it's food, maybe it's sex, maybe it's... Každý tohle to zažívá. Může se to týkat jídla, nebo auta, nebo sexu, čehokoliv. Maybe it's money. Nebo je to o penězi. Yeah, human beings are always thinking they're going to get a good situation. Že lidi pořád chtějí mít dobrou situaci. Zen Master Sung Sung said, everybody wants a good situation.
Zenový mistr Sung San řekl, že všichni chtějí mít dobrou situaci. But nobody, well, look around, who can keep their good situation? A když se rozhlídnete, kdo ji dokáže udržet si tu dobrou situaci? Nobody can. Nikdo to nemůže. So what happens is our minds get a little clouded by seeking after this good situation. Naše mysl se postupně zamračí tím, že pořád hledá tu dobrou situaci. And because of that, we suffer. Kvůli tomu trpíme. And what the Buddha found out is we can take away those clouds and see what we truly are. And he called that our true self. A Buddha objevil, že ty mraky v mysli můžeme rozptýlit a prohlídnout skrz ně na to, co opravdu jsme. So the essential ingredient in the Platform Sutra and in Zen teaching is this notion of the true self. Tak základním bodem té Tribunové sutry je ten pojem pravé já. So if you read the sutra, you'll notice over and over again, it's always talking about the true self this, the true self that, the true self blah, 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 blah. A když čtete tu Tribunovou sutru, tak tam na každou chvíli vidíte, že pravé já je tohle, pravé já tamto. And this notion comes from the Diamond Sutra. Tenhle pojem vychází z Diamantové sutry. So one way to think about this Platform Sutra is it's actually a commentary on the Diamond Sutra. Svým způsobem se ta Tribunová sutra dá pojmout jako komentář k Diamantové sutře. So as you probably know, in Zen, probably the sutra you're most familiar with is the Heart Sutra, right? Because we chant it all the time. K Zenu většinou lidi nejlépe znají sutru srdce, protože to pořád zpíváme. So this Heart Sutra is kind of a condensed, boiled down, syrupy version of the Diamond Sutra. A sutra srdce je jenom takový výcuc z Diamantové sutry, jenom taková zhuštěná Diamantová sutra. So you can also think of the Platform Sutra as a commentary on the Heart Sutra also. Tím pádem můžeme se na tu Tribunovou sutru dívat, jakože to je také komentář k sutře srdce. So these three sutras are like the source of Zen teaching that you experience. Ty tři sutry, co jsme zmínili, jsou zdrojem všeho učení Zen. So as I was telling Potter Popsneam a couple of days ago, there's this famous Indian guru, and he said something that always stuck in my mind. Tak jsem mi říkal Potter popsaním, že na východě je jeden indický guru, který říkal něco, co mi utkvělo v mysli. And this guru said, all the different religions of the world are just different ways of talking about that which cannot be talked about. Řekl, že veškeré náboženství ve světě jsou jenom mluví o tom, o čem se nedá mluvit. Right? So if you ask a Christian about God, they can talk about it forever, but do they really know what God is? Když se zeptáte křesťana, co je to Bůh, tak se rozpovídá, jenom bude žvanit něco o Bohu, ale ví opravdu, co to Bůh je. And we're also talking about the true self all the time, but does anybody know what it is? My tady taky pořád jen mluvíme o tom, o pravém já, ale víte někdo, co to opravdu je? So one way to think about this is that all of these are different teaching styles. They're teaching you something about what you really are, but they can't actually explain it. Všechno tohle učení mluví o tom, co jsme, ale nemůžou to vlastně slovy vysvětlit. So you probably know that Zen is a special transmission, a transmission of teaching not outside the sutras and not dependent on words and speech. Vy jste určitě slyšeli, že Zen je jako speciální učení předávané mimo mysl, mimo veškerá písma, mimo sutry. So what is all this talk like? I've already been talking here for 20 minutes. What's it all about anyway? Už tady mluvím nějakých 20 minut a o čem to vlastně je. So one way to think about all religions, even Buddhism and even Zen, is it's a finger pointing at something. Veškerá učení, veškerá náboženství se dá říct, že jsou jako prst ukazující někam. And what it's actually doing is pointing at something so you can have a direct experience of it. A co vlastně dělají, že ukazují na něco proto, abyste to mohli sami zažít,
sami na sobě. So in Buddhism, we call that enlightenment. V buddhismu to nazýváme osvícení. But you can read hundreds of books on enlightenment and not know anything about it. Ale můžete číst stovky knih o osvícení a přesto o tom nebudete nic vědět. The simplest way to think about this is like swimming. You know, you can read the swimming book. Můžeme o tom mluvit jako když čtete o plavání. Můžete si přečíst nějaký manuál o plavání, ale budete umět plavat. You can watch the swimming video. Můžete se koukat i na video o plavání. You can go to the swimming club and talk to your friends. Můžete jít do plaveckého klubu a mluvit tam s přáteli. But none of that's going to help you if you fall in the river. Ale nic z toho vám nepomůže, když spadnete do řeky. Right? You have to have some direct experience of what swimming means. Musíte mít nějakou osobní zkušenost toho plavání. So that's true of Zen. You can know everything about Zen, and it means absolutely nothing. Stejně je to se Zenem, že můžete o tom vědět úplně všechno, ale vůbec nic to neznamená. So Zen, one way to think about Zen is this teaching which has been handed down from the sixth patriarch. Zen se dá říct, že učení, které bylo předáváno od 6. patriarchy. Also, we have these techniques, you know, we might call them meditation techniques or Kwan practice or chanting or bowing, many kinds of techniques. A máme tady spoustu technik, můžeme tomu říkat meditace, zpěvy, Kwanové rozhovory, klanění, spousta technik. So I used to be a swimming teacher, so I could tell people, you know, like, well, you move your legs like this and you move your arms like this, you know. But then once you tell them that, they actually have to get in the water and do it. Right? Já jsem kdysi učil plavání, jsem byl učitelem plavání, jak můžu říct lidem, že máte hejbat takhle nohama, takhle rukama, ale sami musí to udělat sami za sebe. So being around the best Buddhist teacher or the best Zen teacher actually doesn't do you any good. I když budete přítomní, budete spolu s nejlepším učitelem Zenu, tak vám to stejně moc nepomůže. Most important is actually to do something. Nejdůležitější věc je to opravdu udělat. Right? So many people are around Jesus, but in the end they killed him. Že spousta lidí byla kolem Ježíše, byla kolem, žili s ním, ale nakonec stejně Ježíše zabili. And Buddha's cousin Devadatta, who was also a monk, spent his whole life trying to kill the Buddha. A Buddhův bratranec Devadatta taky žil s ním, ale většinu času se ho snažil zabít. So you can probably assume that the Buddha is a good talker and he's charismatic and all that kind of stuff, but it doesn't do you any good if you don't do something inside. Takže si můžete myslet, že Buddha je dobrý řečník a charismatický, ale nic vám to nepomůže, když sami za sebe to neuděláte. So all of this platform sutra is, I like to think of sutras not as explanations or cognitive devices, but rather they are they're pointing at something. Že já se koukám na sutry, takže to nejsou, že to nejsou vysvětlení, nějaké vložně učení, ale že to je jenom prst ukazující někam. So some people read them, you know, looking to understand something. That's actually a waste of time. Často lidi čtou sutry a očekávají, že se něco naučí, jim to něco vysvětlí, ale to je jenom ztráta času. Because Zen is this special thing outside the sutras, outside of words and speech. Protože Zen je to něco mimo sutry, mimo řeč. Just like swimming is outside what the swimming instructor tells you. Right? Stejně jako plavání je něco mimo ta slova, která vám dá učitel plavání. So this platform sutra is kind of interesting, though, in terms of its style of teaching. A ta Tribonová sutra je celkem zajímavá, co se týče učení stylu. So, you know, most sutras, if you read them, they're pretty boring. What is boring? Boring. Sutras. Většina suter, když je čtete, tak jsou velmi nudné. But this sutra is pretty interesting because it has all these stories in it.
A tahle sutra je celkem zajímavá, protože obsahuje spoustu příběhů. So this monk, the sixth patriarch, has all kinds of interesting experiences. Ten mnich, ten šestý patriarcha, má řadu zajímavých zkušeností. So it isn't just dry cognition, dry manipulation of concepts. You know. Takže to není jenom nějaké suché konceptualizování. So you have the Buddha. Not only does he talk, but he's what we would call in English an example. He's an exemplar. Takže máte Buddha, že není jenom nějaký řečník, ale on sám jde příkladem. Jesus also is an example, you know, of how to be a human being. Ježíš je taky příkladem toho, jak být člověkem. And the sixth patriarch too is this kind of person. A šestý patriarcha je taky takovým člověkem. And in Buddhism, monks or nuns are supposed to be that too. Hopefully. Buddhismu mniši a mnišky taky by měli být takovým příkladem. And as an example, the sixth patriarch is just about the opposite of the Buddha. Ale zajímavé, že šestý patriarcha je svým způsobem opakem Budhy. So if you look at the story of the Buddha, aside from what he said in terms of theories and stuff, his life is very interesting. Když se podíváte na život Budhy, mimo to, co učil a co říkal, jenom na jeho život, tak je to celkem zajímavé. So the Buddha has everything that anybody could want. Buddha měl úplně všechno, co kdo může chtít. He's famous for that. Tím je proslulý. So he has a really nice house. Má velice pěkný dům. Že? Right. Well, he lives in a palace. Že So it's pretty nice. v paláci žije, tak asi to bylo. Right. He has a really good father. Má velice dobrého otce. His father's a king. Jeho otec je král. Pretty good deal. Co může být lepší? He's got a lot of money. Má spoustu peněz. They have very good food Mají there. to nejlepší jídlo. Very good food. Velmi dobré jídlo. It's quite entertaining living there. Je to čistá zábava tam žít. There's many dancing girls and concubines. Spousta tanečnic a konkubín. He's a very young and healthy guy. On je mladý a silný chlap. He has a wonderful wife. Má nádhernou ženu. He has a new baby, incredible baby. Má nádherné děcko. Soon he'll be the king. Brzy se stane sám králem. He represents everything that anybody could want. Reprezentuje všechno to, co kdo kdy může chtít. Now the sixth patriarch is almost exactly the opposite of that. Na druhou stranu šestý patriarcha je takřka přesný opak. His life is a disaster. Jeho život je katastrofa. So his father died when he was very young, and his father had been kicked out of the Chinese government, so they had no money. Jeho otec byl vykopnut z vlády z čínské a zemřel velice brzy, takže neměli vůbec žádné peníze. His job was he would cut firewood and take it into town and sell it to make a little bit of money to support his old mother. Tak šestý patriarcha se živil tím, že v lese řezal dřevo, které pak prodával na trhu, aby vydělal pár peněz a mohl podporovat sebe a matku. He had no education. He didn't know how to read. Neměl vůbec žádné vzdělání, neměl ani číst. The Buddha had many, what do they call people that teach you? Instructors. No. Nannies? No. Tutors. Tutors. Yeah. A za to Buddha měl spoustu učitelů kolem sebe. But the sixth patriarch didn't even know how to read. A šestý patriarcha ani neuměl číst. He comes from the lowest level of society. Se narodil úplně v té nejnižší vrstvě společnosti. So, in terms of external characteristics that we might look at, he's just about the opposite of the Buddha. Co se týče vnějších charakteristik, které jsou vidět, tak Buddha a šestý patriarcha byli zcela opační.
The only thing they share of significance is they're about the same age and they're both males. Jediné, co mají společného, je přibližně stejný věk a to, že byli oba muži. So the Buddha sees that happiness isn't in all these external things, and it really shakes him up because he sees that what I see when I look at Oleg, that is that everything you want is going to go away. Tak Buddha si uvědomí, že štěstí není v těch vnějších charakteristikách, že on viděl to, co vidím já, když se kouknu na Olega, že všechno jednou umírá. So that gives the Buddha a big question. To dalo Buddhovi velkou otázku. Because what are we actually here for? Že proč tady vlastně jsme? Are we here for money? Jsme tady kvůli penězům? Are we here for sex? Jsme tady kvůli sexu? Are we here for food? Jsme tu kvůli jídlu? Are we here for sleep? Jsme tady kvůli spánku? Hardly anybody thinks that. Some people do. Or are we here for fame? Jsme tady kvůli slávě? That means, are we here for social acceptance and having our friends think we're wonderful people, or maybe even our audience? Jsme tady proto, aby nás společnost přijala, aby přátelé o nás mysleli, že jsme skvělí a mohli jsme mít tady lidi, kteří nás poslouchají. So the Buddha saw, because soon all these things go away, that must not be what we're here for. So what are we here for? Why are we put on this earth? Buddha si uvědomil velice silně, že všechny tyhle věci jednou odejdou, a tak proč tady vlastně jsme? So the six patriarchs' life represents all these things taken away. A život šestého patriarchy představuje tu situaci, kdy všechno od nás je pryč, nemáme nic. So the sixth patriarch is kind of like, before his enlightenment, he's like a negative example, right? Šestý patriarcha předtím, než dosáhl osvícením, byl takový negativní, záporný příklad. To all of these normal desires that we have. V těch normálních tužeb, které máme. But then he has an experience. A pak má nějakou zkušenost, nějaký zážitek. So all of Buddhism is about experience. Celý buddhismus je o tom prožitku. So you all know the Buddha looks up and sees a star, then his mind opens and he realizes what he truly is. So všichni víte, že Buddha seděl, uviděl hvězdu na obloze, jeho mysl se otevřela a on poznal, co je. If we had to describe it, we'd say the Buddha understood that he and the whole universe were actually just one thing. Kdybychom to měli nějak popsat, tak můžeme říct, že Buddha si uvědomil, že on a celý vesmír jsou jedním. And the sixth patriarch also has an experience. A šestý patriarcha taky měl nějaký prožitek. And from a Zen point of view, it's a very interesting kind of experience. Z pohledu Zenu je to velice zajímavý prožitek. Because he hears just one line out of this Diamond Sutra, and he also has this experience. On zaslechl jenom jednu řádku z Diamantové sutry a jeho mysl se otevřela. And this line is very interesting. Tahle řádka je velmi zajímavá. So I'm going to tell it to you, okay? Kam to teď řeknu? Are you ready? So the line in the sutra that he heard was... Ta řádka z té Diamantové sutry byla... In fact, if you want to understand all of Zen, all you have to do is know this one line. Když chcete rozumět veškerému Zenu, tak jediné, co musíte znát, je tahle řádka. That's why Zen is for really stupid people. Proto Zen je opravdu jenom pro ty nejblbější. Because you won't have to be staying up late at night studying or anything. Nemusíte zůstávat pozdě v noci vzhůru a studovat. This is really stupid. Okay, ready? Tak jste připraveni? So the line said, when thinking arises in your mind, don't attach to it. Ta řádka říká, kdykoliv něco vyvstává v mysli, nepoutejte se k tomu. Okay?
To je celý. That's it. To je všechno. So actually, that's all the Buddha's teaching, like squeeze down. Tak to je veškeré Budhovo učení jenom zredukované do jedné řádky. So this mind that isn't attached to its thinking is what he called your true self. Takže ta mysl, která se nepoutá k vlastnímu myšlení, je to, co nazýváme pravé já. So usually when we think about ourselves, we think about our likes and our dislikes, right? A většinou, když mluvíme sami o sobě, tak si představujeme to, co máme a nemáme rádi. So I'm meeting Anjay here. Hi. Tak já se tady Nice to meet you, potkávám sir. teď s Andřejem. Do you like soccer? Jo? Do you like football? Máš rád Football. fotbal? Football. Yes, of course. Oh, I don't. Jistě, samozřejmě. A já ale nemám rád. Why? So you are my enemy. Yes, exactly. Protože ty nemáš rád You fotbal, prefer basketball. tak si můj nepřítel. Right. I like the San Antonio Spurs. Who's that? They just won the NBA championship. Já mám rád ten klub In fact, basketbalu. if I had liked it, I wasn't here. Right. So usually when you think about yourself, your identity is all wrapped up in your likes and your dislikes. Takže když přemýšlíme, myslíme sami o sobě, tak naše identita je většinou to, co máme, nemáme rádi. So whenever you meet somebody, the first things you start talking about, is do we share any likes and dislikes? Takže když někoho potkáte na poprvé, tak o čem mluvíte, jestli sdílíte stejné věci, které máte, nemáte rádi. I guess what you'd say is you want to find out if you share the same kind of suffering with the other person. Dá se říct, že se snažíte zjistit, jestli spolu máte stejný druh utrpení. And strangely enough, people even like and dislike themselves, A je zajímavé, že lidi často mají nebo nemají rádi sami sebe, which drives people crazy. což vede k šílenství. So I used to live in Berkeley, and we had this joke that half of the people in Berkeley were therapists and the other half weren't. Jsem žil jeden čas v Berkeley a tam byl takový žert, se říkalo, že půlka lidí jsou terapeuti a ta druhá není. And then every 5 years they'd switch. A každých 5 let si to vymění. So what that means is everybody is driven crazy by their own likes and dislikes. And the way to true sanity is to let go of them, like the sixth patriarch. To znamená, že každý se řítí do šílenství z vlastního myšlení. A tím, jak se probudit, jak se zbavit toho šílenství, je jenom se odpoutat od vlastního myšlení. In fact, Zen Master Sung Sung always said, actually everybody is crazy Jak zenový mistr Sung Sung říkal, že každý je vlastně blázen. because everybody has likes and dislikes Že that they're každý má attached. něco rád a něco nemá rád. It's just that usually we swim in a particular stream of likes and dislikes, and we're just kind of going downstream, so we think it's normal, right? A všichni se řítíme po proudu toho, co máme a nemáme rádi, tak nějak v nějakých hranicích a myslíme si, že to je normální. Or Zen Master Sung Sung used to say, thinking have a problem. No thinking, no problem. Zenový mistr jsem říkal, myšlení má problém, nemyšlení žádný problém. Right? And what he's doing is just restating this phrase from the Diamond Sutra. If you're attached to your thinking, then that's your problem. If you're not attached to your thinking, where's the problem? A vlastně tím jenom říká jinými slovy tu řádku z Diamantové sutry. Když jste připoutaní k vlastnímu myšlení, máte problém. Když nejste připoutaní, nemáte problém. But the thing is, most people are just like this fish. You swim in your likes and dislikes, and it's just like a fish. I don't know what fish think, but probably fish don't necessarily, let's just say as a metaphor, fish don't understand they're in water until they get pulled out. Že všichni jsme vlastně jako ta ryba, co plave ve vodě. Sice nevím, co si ryba myslí, ale ryba neví, co to je voda, dokud z ní není vytažena. So in Buddhism, we say your like and dislike mind is your dream.
V buddhismu říkáme, že to vaše myšlení o tom, co máte a nemáte rádi, je jako sen. So a common metaphor for enlightenment is waking up. In fact, the Buddha is called the awakened one, right? He's awoke from his dream. Co takové běžné přirovnání k osvícení je, že se probudíme, že Buddha se probudil z toho snu. So the reason this metaphor is so good is because everybody here has experienced a dream, right? A tohle přirovnání je velice trefné a dobré, protože všichni znáte, jaké to je snít, mít sen. And this is not an abstract theory. Everybody here knows what it means to dream. To není žádná abstraktní teorie. Vy všichni víte, co to znamená mít sen. We don't know exactly what it is, but everybody experiences it. Sice nikdo neví přesně, co to sny jsou, ale všichni se to někdy zažili. I mean, they do brain scans, and there's all kinds of theories about it, you know, but anyway, know more about it than before. But when you think about it, you spend a third of your life, you know, asleep, and some portion of that is spent dreaming. Že vědci zkoumají mozek, že ho skenují to, snaží se přijít na to, co sny jsou, sice neví nic víc, co předtím, ale si uvědomíme, že strávíme třetinu svého života spánkem a nějakou část z toho sníme. And everybody has experienced waking up from a dream. Všichni jste někdy zažili, jaké to je se probudit ze snu. So when I say that, everybody says, yeah. Tak všichni přikyvují. Right? It's not a weird experience or anything. Everybody has experienced Že it. to není nějaká zvláštní zkušenost, jenom pro pár lidí. Všichni jste to zažili. In fact, I did it this morning. Mně se to stalo dnes ráno. Because I have jet lag, I woke up at 2 this morning. Když jsem měl jetlag z cesty, tak jsem se probudil ve 2 ráno. I think I have this right, somebody can correct me if I were wrong, that anytime you wake up naturally, you're waking up from a dream. Když se říká, prý někdo řekl, že kdykoliv se probudíte přirozeně, sami od sebe, tak se vždycky probudíte do snu, ze snu. So also everybody's experienced waking up from like a bad dream. A všichni jste určitě někdy zažili, jaké to je probudit se ze špatného snu. In English we call them a nightmare. You have a word for that? Je, tak z noční můry. Right. So you wake up, right? Se probudíte, že? Then either you just fell out of a plane or somebody's chasing you with a gun or something, right? Třeba se vám zdálo, že jste vypadli z letadla, nebo vás někdo honí z pistolí, nebo něco takového. Or some bad person is chasing you down the street. You know? Nějaký zloduch vás honí po ulici. Then you wake up. A teď se probudíte. Then the first thing you notice is you're just laying in your bed. A první věc, co si uvědomíte, že prostě jenom ležíte v posteli. Right? There's no bad person chasing you with a gun. Nikdo You're vás laying tam- in bed. Nikdo vás nehoní, nikdo s pistolí, jenom ležíte v posteli. Then you think, Pak si jenom oddechnete. I'm still alive. I'm just laying in my bed here. Když si uvědomíte, já jsem stále žiju, jenom ležím v posteli. But your heart is going boom, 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 boom. Ale srdce vám bije jako závod. And your adrenal glands on top of your kidneys are sending hormones all through your body saying, we got to get out of here. A z ledvin vám pumpují se do žil ty hormony a říkají, musíme se odsud dostat. Right? You're in some form of fight or flight. Right? Fight or flight. But your mind is telling, well, wait, that was just a dream. Ale vaše mysl ví, že to byl jenom sen. So, actually, from a Buddhist point of view, these asleep dreams are not so important. The problem is the awake dream that human beings have. Z pohledu buddhismu tyhle sny, které máme, když spíme, nejsou důležité. Důležité je ten sen, který máme v bdělém stavu. So your awake dream is your likes and your dislikes. Že váš bdělý sen je to, co máte a nemáte rádi. So if you follow this Iraqi situation very closely, you'll notice that there's about 3 or 4 different kinds of awake dreams, sets of likes and dislikes that are fighting with each other there. Pokud teď sledujete situaci v Iráku, můžete vidět, že jsou tam 3-4 skupiny, které mají mám, nemám rád a vzájemně spolu bojují. You know, there's the
the Sunni kind of likes and dislikes. Že jsou tam ty sunní, nemám rád. I live in Singapore, so I see those all the time. There's no Shias there, it's just Sunnis. Žiju v Singapuru a že tam to vidím všude, tam jsou jenom sunní muslimové, že tam nejsou šia. And then there's the Shia likes and dislikes. A na druhé straně jsou ty šia muslimové, jejich nemám rád. And among these, there's all different styles too. A ještě mezi nimi jsou jiné styly. And then those likes and dislikes, of course, like he already did it. He didn't like the fact that I didn't like soccer, right? Football. Stejně jako tady s Andrejem, byl to, že on nemá rád. On má rád fotbal, já nemám rád fotbal, on nemá rád to, že já nemám rád fotbal. So our likes and dislikes can be very strong or very weak. They come in all different styles, right? Takže naše nemám rád můžou být někdy můžou být slabé, někdy můžou být velice silné. So your likes and dislikes can be so strong that you'll kill somebody else. Kill another human being. A někdy to může být tak silné, že vás to dovede k tomu, že někoho zabijete. Or they can be very, very weak. Někdy můžou být velice slaboučké. I was listening to this comedian in the United States, and he said, before you get married to somebody, there's one thing that you want to have very clear with this other person. Jeden komik v Americe říká, že předtím, než si někoho vezmete, tak jenom jedna věc, kterou si musíte jasně ujasnit. And if you don't get this clear before you get married, you're going to have a big problem. A pokud si tohle nevyjasníte předtím, než se oženíte nebo vdáte, tak pak budete mít veliký problém. And he said, you know what that is? I don't know. You don't know what that is? Oh, I'll tell you. You're not married yet, so I'll share this wisdom with you. Tak vám sdělím tady tu moudrost. You want to make sure that you agree, should the toilet paper come off the top of the roll or the bottom of the roll? Si musíte ujasnit s vaším nastávající, si na záchodě toaletní papír, ten konec, ten nahoru nebo dolů. What's this? You have to make sure the toilet paper, either you pull it down from the top or from the bottom. Because if you don't agree about that, that's going to completely ruin your marriage. Pokud se v tomhle neshodnete, tak to může to zcela zničit. So that's an example of a very small like or dislike. Tak to je příklad velice malého, nemám rád. But I must say I'm an off the top person. I'm not an off the bottom. We'll get married. Já osobně tahám toaleťák ze předu. I like down. I like down. So we call this like and dislike your awake dream. Right? That's the one that's difficult to wake up from. Že tohle, ty naše věci, co máme, nemáme rádi, ty naše připoutanosti můžeme nazývat bdělým snem. So all of Zen is just this kind of set of teaching and techniques to allow you to wake up from this wide awake dream. Tak co Zen je vlastně jenom jsou různá učení a techniky, které vám umožní probudit se z toho bdělého snu. And that all comes originally from this platform sutra. A to původně vychází z téhle tribunové sutry. So let me just tell you a couple of interesting stories from that so you can see how it works. A teď vám řekl pár příběhů z té sutry, ať máte banku představu. So the writer Hui Neng, the writer of the sutra is the sixth patriarch. Ten autor té sutry, Hui Neng, byl 6. patriarchou. Then the person who's going to be the seventh patriarch came to visit him. A ten člověk, který se později stane 7. patriarchou, ho přišel navštívit. Maybe it was a situation kind of like this. Možná to byla situace jako tady. And then when this other monk came through the door, the sixth patriarch and pointed at him and said, what is this thing you've brought here? Když ten mnich vešel do dveří, 6. patriarcha, když seděl, jen ukázal na něj a řekl, co jsi mi to přinesl. Then the monk that just came through the door said something very interesting. Ten mnich, co vešel dovnitř, řekl něco zajímavého. He said, if you call it a thing, already it's a mistake.
Jestliže to nazýváš něco, už je to chyba. Věc. Věc. Jestli tu věc On říká, co jsi mi přinesl, ale v té otázce není věc, nebo něco v češtině. So this right away, the sixth patriarch knew this is not usual style speech. Right? To není běžná řeč, co řekl šestý patriarcha. So this is a Zen style kind of exchange. Že to je taková zenová výměna. You know, it points to something beyond words and speech. Ukazuje na něco mimo jazyk, mimo řeč. And the behind meaning of it is you are not a thing, meaning you are not your likes and dislikes, you're something else. Ten význam zatím je, že my nejsme jenom nějaká věc, nejsme jenom to, co máme, nemáme rádi, že tam je něco víc. In Zen we say you're actually infinite in time and space, but you think you aren't. V Zenu říkáme, že všichni jsme nekoneční v čase a prostoru, ale myslíme si, že nejsme. In other words, you're not a thing. Jinými slovy, že nejsme věc. Then the sixth patriarch made that monk the seventh patriarch. Tak šestý patriarcha učinil toho mnicha sedmým patriarchou. Another time a monk was chasing the sixth patriarch and trying to kill him. Jindy se stalo, že nějaký člověk honil toho šestého patriarchu a chtěl ho zabít. Then the sixth patriarch is running like crazy because he doesn't want this other monk to catch him and kill him. Tak šestý patriarcha běží jak šílenec, protože nechce, aby ho ten člověk chytil a zabil. The monk that was chasing him was, before he became a monk, he was a general in the Chinese army, so he would kill anybody without even thinking about it. Right? A ten člověk, co ho honil, byl mnich. A předtím, než byl mnich, tak byl generál v armádě a tak by neměl vůbec problém někoho chytit a okamžitě ho zabít. But finally, the general monk caught up with him. A nakonec přece jenom ten generál mnich ho chytil. And the sixth patriarch was really scared, so he went and hid behind a tree. Šestý patriarcha měl strach, že jo, tak se schoval za strom. And the monk that was chasing him was trying to get a hold of what we call the robe and the bowl. It's the begging bowl of the Buddha and the robe of the Buddha that was given to him as a symbol of his position. A ten mních honil, protože chtěl od něho vzít symbolickou žebrací misku a roucho, které on dostal jako symbol toho, že je patriarchou. So he laid him on a rock and then ran around and hid behind the tree so the general monk couldn't find him. Tak šestý patriarcha ty věci položil na kámen a schoval se za strom. Then the general monk was thinking, oh wow, this is what I came for. So he went to pick them up off the rock, but he couldn't. They were too heavy. A ten mních generál viděl tu misku a robu tam ležet a říkal si, no výborně, proto jsem tady. Já chtěl to zvednout, ale nemohl s tím hnout. Then this general monk became very frightened, whenever, if I tried to pick this up to drink and I couldn't, it would scare the heck out of me. A tak ten mních se jako hodně vylekal, jako kdybych já si chtěl napít toho hrnku a nemohl to zvednout, tak mě z toho leknu. Then as soon as the sixth patriarch saw the monk was frightened, he came out from behind the tree. A když šestý patriarcha si všiml, že ten mních má strach, tak vylez zpoza stromu. Then the general monk is sweating, because he's so frightened because he just can't pick up these very simple objects. Ten mních, ten se úplně potí a teď neví, co se děje, protože nemůže zvednout úplně obyčejnou věc. Then he says to the sixth patriarch, actually I didn't come after this robe and this bowl, I came after the dharma. That means I came after the teaching. A pak říká, že to nemůže zvednout, tak říká šestém patriarchovi, ale tyhle ty věci nejsou to, pro co jsem vlastně přišel. Já jsem přišel pro tvoji dharmu, což znamená pro to učení. So here's another example of Zen style. He doesn't tell the general monk anything. He has him do something. Takže tady je další styl zenového učení, že on nechce od toho mnicha, aby něco říkal, ale aby něco dělal. So he says, okay, do this and then I'll give you the teaching, okay? Říká, udělej to a pak ti dám učení. So I want you to let go of all your thinking and just sit here without thinking good or bad. Takže ty patriarch mu říkal,
jenom si tady sedni a jenom seď bez jakéhokoliv myšlení o dobrém a špatném. So the monk does, the general monk does that. He just sits there, clears his mind. Co tak ten generál mnich He's just sitting jenom there. tak sedne, vyčistí si mysl. Then after a while, the sixth patriarch says to him, "Oh, what is your original face, the face you had before your parents were born?" Ten šestý patriarcha mu povídá, jak tam tak sedí. Jaká byla tvoje původní tvář ještě předtím, než se narodili tvoji rodiče? Then the general monk gets enlightenment. Ten mnich dosáhl osvícení. Right? So this is another example of Zen teaching. It isn't about an explanation. It's about a technique to allow the other person to have a direct experience of themselves. Je další styl zenového učení, že to není nějaké vysvětlení, ale je to, že jak přimět toho člověka, aby měl vlastní prožitek. So that's where the Zen style that we teach even today, and my teacher, Zen Master Sung-Sung, uses the same To je style. stejný styl učení, jaký učíme teď dnes, jaký učil můj učitel zenový mistr Sung-Sung. But obviously we give some explanations, right? A samozřejmě je potřeba trochu nějaké vysvětlení sem tam. But those explanations are not actually to explain anything to you. Ale i ta vysvětlení neslouží k tomu, aby vlastně něco vysvětlila. They're a setup. Je to jenom past. They're setting you up for an actual experience. Že vás jenom nalákají na to, abyste měli nějaký prožitek. So we also provide you with all these experiential kinds of things. Right? Že my vám tady jak zprostředkujeme ty různé zážitky. Like what we call meditation. Jako to, co nazýváme meditací. Or doing these Kwan style practice. Nebo to děláme ty Kwanganovo praxi. Yeah. So all of those things are designed just to give you an experience, and they come from this sixth patriarch. Účel těch věcí, abyste měli nějakou vlastní zkušenost, nějaký zážitek a všechno to vychází od šestého patriarchy. So Zen Master Sung-Sung wrote this book called The Whole World is a Single Flower. Zenový mistr Sung-Sung dal dohromady tu knihu, která se jmenuje Celý svět je jedna květina. And in there are many, if you looked at, in there are many kongans. Když tu knihu otevřete, vidíte, že tam je spousta konganů. So one time he told me, read this book all the time. Jednou mi řekl, čti tu knihu stále dokola. So, usually a Zen master isn't telling you to read a book, they're telling you to stop reading the books. Většinou zenoví mistři vám neříkají, abyste četli knihu, většinou vám říkají, abyste přestali číst knihu. But he says something very simple, very interesting. He said, when you're reading it, don't pay any attention to what it says, just read it. A ještě k tomu dodal něco zajímavého. Když to čteš, nevšímej si toho, co čteš. How was it? To just read it. Don't look for anything in the book. Nic v tom nehledej, nevšímej si těch slov, jenom to čti. Because usually when we're reading a book, we're looking for information or we're trying to figure something out. He said, no, don't do that. Just read it. Většinou, když čteme knížku, tak to čteme s tím, že se chceme něco dozvědět, že z toho chceme vytáhnout nějakou informaci. Ale on říkal, ne nic takového, jenom to číst. So that's also a Zen style. There's nothing wrong with reading things. The problem is that you're usually looking for something. You want something. To je další zenový styl, že není nic špatného na čtení, ale většinou čteme, protože něco chceme, něco z toho chceme získat. Rather than just reading it. Místo toho, aby jsme to jenom pouze četli. Which means you don't want anything. Což znamená, že od toho nic nechcete. So that's actually life. Life is just do it. Don't want anything. Tak to je skutečný život, že nic od toho nechceme, jenom to děláme. In our school we call it just do it. Tak to nazýváme v naší škole, jenom to dělat. One time I was looking at I was reading a magazine. There was an ad for Nike shoes. Jako jednou, když jsem otevřel časopis a tam byla reklama na boty Nike. And it said, somebody who trains for long distance running, when they get up in the morning, they just
do it. They just go out and run. Tam bylo napsáno v té reklamě, když se někdo trénuje na dlouhé tratě, na běhání, tak ráno vstanou a prostě to jen dělají. If it's cold outside, they just go out. I když je venku zima, prostě jdou ven. If it's raining outside, they just go. I když je venku prší, prostě jdou ven. If it's snowing, they just go. Když venku sněží, prostě jdou ven. If it's hot, they just go. Když je horko, prostě jdou. If they're tired, they just go. Když jsou unavení, prostě jdou. If they have a really bad hangover, they just go. Když mají těžkou kocovinu, prostě jdou. So that's kind of like it. You just do it without your like and dislike mind controlling you. Tak to je, že prostě jenom to dělat, aniž by vás ovládala vaše mysl, která má, nemá ráda. So that's also the sixth patriarch's style. To je taky styl šestého patriarchy. So he was in many different situations, really bad situations, and he was even in a worse situation, and he was in a good situation. He always just did it. Right? Že se šestý patriarcha byl v různých situacích. Byl v špatné situaci, pak byl ještě horší situaci, pak byl v dobré situaci, ale po každé prostě to jenom dělal. But usually we're checking. Right? We're checking, is it good or is it bad? A my ovšem všechno zvažujeme, jestli je to dobré, nebo je to špatné. You know, like the Kwan School of Zen is complete bullshit. I hear that all the time. Tak to zenová škola Kwanu, to je úplná hovadina. So they're always checking rather than doing it. Což jenom posuzujeme, místo toho, aby jsme to prostě jen dělali. So one thing that's interesting about the Buddha and the sixth patriarch, I mean, neither one of them had a very good situation. I mean, once the Buddha left home, he didn't have a good situation. He just did it. Stejně tak to bylo s Budhou a šestým patriarchou. Ten Buddha, když odešel z toho paláce, tak neměl dobrou situaci vůbec, ale prostě to jenom dělal. You know, he wasn't checking the food. He wasn't checking how good the tree was that he was sitting under. You know, he just did it. Neposuzoval to jídlo, které skoro neměl, neposuzoval ten strom, pod kterým seděl. I forget who it was that I was watching TV, and I was at somebody's house, and they had one of these. They had a TV that had like 1 million channels on it, right? They paid money to get all these channels. And I was going through the channels and I came to the golf channel. In the United States, we have a golf channel on our TV. Jsem byl u někoho doma, tam měli televizi a měli předplaceno, měli program na té televizi, tak jsem tak tím proklikával, tam jsem narazil speciální program o golfu. V Americe je program o golfu. And then there was some famous golfer, I think it was Phil Mickelson, was telling somebody about how to play golf. Že tam byl nějaký slavný And hráč golfu, který někomu vysvětloval, jak hrát golf. And he said there's only really one trick to playing golf. A říkal, že tam jenom jeden zádrhel, jedna věc, kterou si musíte dát pozor. And that trick is no matter what happens, no matter what you're doing, you never take your eye off that ball. A říkal, ať se děje cokoliv kolem tebe, jedna věc, nikdy nesmíš ztratit z očí ten míček. Right? Very, very simple directions. Velice jednoduchá instrukce. But the same thing is true of Zen. You know, you never want to take your eye off the ball. Stejně to v Zenu, že nikdy nesmíte ztratit ten míček z očí. And the ball in this case is very simple. A co je ten míček v Zenu je velice jednoduchý. What are you? Co jsi? But unfortunately, human beings have a tendency to, you know, they want to have a really nice golf course. To je zajímavé na lidech, že všichni chcete mít velice pěkné golfové hřiště. And in the clubhouse, they want to have really good whiskey at the bar there. V tom klubu golfovém chcete mít pěkný bar s dobrou whisky. And they want to make sure they have really good clubs. Chcete mít velice dobrou tu, jak se tomu říká. And they want to make sure they're playing with really good people. Chcete vždycky hrát jenom s velice dobrými lidmi. And they want to make sure the golf instructor is really good one. Vždycky se chcete ujistit, že ten instruktor je opravdu ten nejlepší. And they forget about this one thing. A pak zapomenete na tu jednu věc. Keeping their eye on the ball.
Because all this other stuff is going to come and go like the wind. Mít stále jenom oči na tom míčku, protože všechny ty ostatní věci, ty přijdou a se odejdou jako vítr. So one thing that the Buddha and the sixth patriarch have in common is this, we call it tri-mind. They only do it. Tak to, co měl Buddha a šestý patriarcha společného, je něco, čemu říkáme zkoušející mysl. Jenom to dělat. And all the rest of the stuff is just the scenery. To všechno ostatní, to je jenom pozadí. So you can read the Platform Sutra, the Diamond Sutra, you can read any sutra. Most important is looking inside. What are you? Takže můžete si přečíst tuhle Tribunovou sutru, můžete číst Diamantovou sutru, jakoukoliv, ale nejdůležitější věc je to, co uvnitř, co jsem. Because the best teaching in the world isn't going to help you if you don't keep your eye on the ball. I to nejlepší učení na světě vám nepomůže, pokud nebudete udržovat oči na míčku. One time 50 monks disrobed on one day and went back to their families. Jednoho dne 50 mnichů odložilo roubu a vrátilo se ke svým rodinám jeden den. Then the Buddha said to Ananda, "What happened? Where did these guys go?" Buddha byl so vyděšený, říkal Anando, co se stalo? Kde jsou? Then the Buddha looked at Ananda and said, "It's because of you, Ananda." Ananda was surprised and said, Buddha, okay. Ananda byl překvapen, říkal, kde jsou, kam odešli? A Buddha řekl, to je všechno kvůli tobě. You like women too much. Ano, protože máš moc rád ženy. So that's not a special situation. We're always chasing after something, right? Není to žádná výjimečná situace, všichni se za něčím honíme. Actually, chasing after things is no problem either. Just don't be attached to it. I honit se za nějakými věcmi je v pořádku, pokud se k tomu nepoutáme. And keep your eye on the ball. Stále mějte oči na míčku. Thank you for listening. Děkuji za poslech. Any questions? Máte nějaké dotazy? Particularly about the Platform Sutra. Zejména pokud možno o té Tribunové sutře. All those burning questions about the text. Všechny ty žhavé otázky o textu. What was your question you asked me before I came here? Oh, yes. Takže mám takovou otázku o připoutanosti. I have a question about attachments. Znamená to, že když jsem připoutaný k tomu, že chci mít někoho rád, nebo že mám někoho rád, znamená to, že ho nemám rád? Does it mean that if I'm attached to liking somebody, does it mean that I actually don't like them? If I'm attached to my like of somebody, if I like somebody so much, I'm attached to it, does it mean that I don't like them? No, it just means that it'll lead to suffering. Ne, to ne, ale znamená to, že to jenom povede k utrpení. Actually, this like and dislike, this attachment is not good and not bad. It's just that it leads to suffering. To, že někoho máme rádi nebo nemáme rádi, není ani dobré, ani špatné, jenom to znamená, že to povede k utrpení. So Buddha only taught about one thing, which are actually two things. Suffering and taking away suffering. Buddha učil jenom jednu věc, jenom o utrpení a jak se zbavit utrpení. So like and dislike is not the problem. Right? Nemít rád, to není problém. I mean, everybody has that inside of them, even the Buddha. Všichni to v sobě máme, i Buddha to měl. So it says when thinking arises in your mind, that's what, let's say likes and dislikes appear in your mind. Se říká, když se cokoliv se objevuje v mysli, i když se objeví v mysli mám rád nebo nemám rád, that's not the problem. to není problém. The problem is you're attached to it. Ale problém je se k tomu připoutat. Let go. Pusťte. Okay? Děkuji. Yeah. Well, I actually have two questions. This line that the sixth patriarch heard when he was walking down the road, don't attach to anything. Right. It's the same point in the Heart Sutra. The mind is no hindrance. Right, Same right. one. And the mind is no hindrance. Without any hindrance, no fears exist. Blah, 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 blah. Yeah, that's really good teaching. It's very dense, but if you listen to it closely, it's contradicting everything that the Buddha taught.
Že ta řádka v Diamantové sutře, kterou šestý patriarcha zaslechl, to nepoutat se k ničemu, co vyvstává v mysli, je stejné jako v sutře srdce. Tam je, pamatujete si někdo, jak to je přesně v sutře srdce? Because what the Buddha is teaching is not in the words, right? It's behind. It's always a behind meaning, we say in Zen. To, co Buddha říkal, je vždycky to za slovem, že to mimo slovo. So most important is what's the behind meaning. Vždycky je důležité to, co je ten význam za. Behind meaning is a very interesting concept, at least to me. And the easiest way to understand it is God is just like a banana. Ten význam za slovo je vždycky velice zajímavý, jako například můžete to rčení, Bůh je jako banán. So, how do you say banana in Polish? Jak řekneš Banan. What? Banan. Banan. v Yeah, polštině without A. Just the same without A. v polštině je banán je taky banán. And how do you say it in German? Banana. Banana? Yeah. Banana. Yeah. So there's many different words for banana in different languages. I was just trying to think of that. Spanish is plátano. Spanish is plátano, right? And Malay is God, I forget it. It's not banana. But they all point at the same thing, right? Že v různých jazycích, v některých aspoň banán se řekne úplně jinak než banán. Že? Ale všechno ta slova ukazují na tu stejnou věc. And if you haven't actually like peeled one and eaten it, I could sit here all day explaining to you what banana means and you would never know. A pokud jste nikdy neměli v ruce banán, neoloupali jste si ho, nesněli, tak můžu vám říkat celý den, co to je banán a stejně tomu nebudete rozumět. So God is like that too. You can sit here all day long explaining God, but that isn't God. Stejně je to s Bohem. Můžete sedět celý den a mluvit o Bohu, ale stejně vám to neřekne nic, co vlastně Bůh je. There's a famous Christian mystic named Meister Eckhart. He's a German. Mm-hmm. And he said, if you actually want to understand God, you have to take God away. Jeden slavný německý křesťanský mystik, Mr. Eckhart, říká, pokud chcete poznat Boha, musíte dát Boha pryč. That means you have to take away all of your understanding of God if you really want to meet God. To znamená, že musíte odložit veškeré své vědomosti, znalosti o Bohu, abyste ho mohli potkat. And that's one thing interesting about Buddhism, because Buddhism is not a religion of belief. We don't care what you believe, right? And particularly in Zen. To je zajímavé v buddhismu, protože buddhismus není jako náboženství postaveno na víře. V buddhismu je jedno, co si čemu kdo věří. I don't care if you believe in Buddha. Je úplně jedno, jestli věříte v Buddhu. And it doesn't have anything to do with anything. What's important? Buddhism is a religion. A religion of experience, not belief. A pokud nazveme buddhismus náboženstvím, tak je to náboženstvím prožitku, ne víry. Most Middle Eastern religions tread heavily on the concept of belief. Do you believe in God? Do you believe in Allah? Většina náboženství ze Středního východu jsou postavena na víře. Věříš v Boha, věříš v Allaha. One time we were in the South in the United States, and a man challenged Zen Master Sangha and said, "Do you believe in God?" Jednou jsme byli na jihu Spojených států a se zenovým mistrem Sungsanem a někdo, nějaký křesťan, který přišel a říkal, věříš v Boha? Then Zen Master Sungsan said, "Of course I believe in God." Zenový mistr Sungsan řekl, no samozřejmě, že věřím v Boha. And then he looked at this young man and said, "Oh, by the way, did you ever meet God?" A říká, a mimochodem, potkal jsi někdy Budhu? So that's the difference between belief and understanding versus direct experience. Že to je ten rozdíl mezi vírou a osobním prožitkem. I thought you said you had two questions. Take on, Jay, and I'll ask again. Okay, so there are a lot of translations of Platform Sutra. And I know mine's the best. Yes, yeah, that's what I wanted to ask you. Okay. So there are a lot of translations of Platform Sutra, and I know that you did yours too. So
my question is, what was the impulse of making another translation? You know what? Why do it? Yes. Yeah, they're all the yeah, same, you know. They're all the same, but there was some impulse to make this new translation. So why did you do it? We Yeah. did it for the 3rd anniversary of Zen Master Sung Sung's Yeah. death. Otázka je, že existuje spousta překladů ze tribunové sutry, tak proč jste dělali ještě další? Odpověď, že ta byla udělaná k tomu, ke 3. výročí úmrtí zenového mistra Sungsana. So in Asian culture, on the anniversary of the death of a big person, you know, you do some kind of memorial kind of thing. So that's why it was But done. are there any points in your translation that you decided to make more clear? Yes. No, it's not actually a literary work. It's a what would you say? It's very literal, and it's not very elegant from a literature point of view. But it's an attempt to clearly say what it says in Chinese. Jestli tam byla nějaká snaha to nějak vysvětlit lépe, přeložit lépe, ale že ten překlad není velice jak literárně na výši, to není moc elegantní, ale že ta snaha byla jenom přeložit doslova to, co v té sutře je. In fact, we just did it again, just translated it again. So the new version will be coming out. In fact, all your Zen centers will get free copies of this in the mail. As part of the 10th anniversary and the 1300th anniversary of Wei Nung's death. A že vlastně každé zenové centrum dostane 3 kopie, ještě nové, evidované. The new improved version. Nové lepší verze. Which points at the same thing. Které všechny vlastně ukazují na to stejné. Yeah, that's why. There's also our school is also producing a book of Zen Master Sung Sung's teaching. It will come out this October too. That's already finished. Okay, so could you say something more about this new book, or this is surprise? It's not a surprise. It's a new compilation of some of his teachings. There's things in there you haven't seen before, but some of it's just important kind of things. Teď v říjnu ještě vyjde další kniha o učení zenového mistra Sungsana, něco, co ještě nebylo publikováno předem. So it's just kind of a memorial presentation of his teaching. Že bude 10. výročí úmrtí, tak to bude jako dárek k tomu výročí. New Compass of Zen. Yeah, kind of. Něco jako nový kompas. Hopefully it's better. Actually, that Compass of Zen are taken from some talks of his, but this is taken from his body of published works. So, Okay. some books he wrote in Korean before he came to the United States. It'll be interesting. Stan Lombardo put it together. Dae Kwanga Zen master put it together. Yes. So the Master Sung San Platform Sutra. Yeah. No, I don't know. Yeah. It's, we hear occasionally that Zen practice tradition appeared because of the mingling of Indian Buddhism and Chinese Taoism. And I wonder to what extent the Taoist tradition appears in the Platform Sutra. Občas můžeme slyšet, že Zen vznikl kombinací indického buddhismu a čínského taoismu. Tak mě zajímalo, nakolik se ten taoismus objevuje v té tribunové sutře. So the text of the Platform Sutra is in Chinese, it's not in Sanskrit. Text té tribunové sutry je původně v čínštině, že není v sanskritu. So when we translate it from Chinese into English. Že to překládáme z čínštiny do angličtiny. And part of that was that this Platform Sutra represents a complete kind of, what would you say? I forget what the word is in English. Somebody here have an education, signification. How do you say that?
It's completely sinified. It's completely changed into to what's congenial to Chinese culture. Sinified. I don't know how to say that. Sinification. Sinification. China made, China-fied. Yeah, so I mean It's made. It's taken this Mahayana Buddhist tradition from the Buddha and changed it into something that's completely congenial to Chinese people. za Tribunova sutra, tím, že je napsána v čínštině, tak veškeré to učení, které bylo původně indické, je napsáno stylem, že to zní přirozeně čínsky. So, for example, one part of that is Indian people tend to be very kind of like abstract, philosophical, floating up in the air. You know, like there's 12,000 realms and 1,500 Buddhas that are doing this and doing that. You know, it's all kind of like floating up there in the air. While the sixth patriarch is down shoveling shit in the barnyard. You know. Ten indický styl, ten Mahajánový styl, takový velice abstraktní, jo, že ty Indové jako hodně přemýšleli, hodně taková fantazie, že 12 000 těch budhů a 15 000 světů a že tam někde lítají a něco dělají, když to ten šestý patriarcha nakládá hovna lopatou někde hnůj ve stáji. So one thing that the Chinese mind does is take all that high-flying, philosophical, abstract stuff and bring it right down to earth. You know, like this is why Zen is so very down to earth. Ten čínský styl dělá, že všechno ten abstraktní, ty fantazie, že to stáhne dolů na zem. It's also a big jump to go from a Indo-European language like Sanskrit into Chinese. It's a big leap mentally. A je to takový obrovský skok z indoevropských jazyků, jako je sanskrit, do čínštiny. To je obrovská změna. So that had happened a lot because Buddhism had been in China for 500 years, more than 500 years, when the sixth patriarch wrote the Platform Sutra. A když šestý patriarcha napsal tu Tribunovu sutru, tak buddhismus už byl v Číně nějakých 500 let, takže ten přechod z té indičtiny, z sanskritu do čínštiny už tam byl dlouhodobě. And that 500-year period involved a lot of translating from Indian culture into Chinese culture. V těch 500 let došlo spousta těch suter a spousta učení byla přeloženo ze sanskritu do čínštiny. So one of the most famous translators is a person you probably never heard of, but his name is Kumarajiva, and he lived in the 2nd century. And he, or the 4th century, he translated all these Mahayana Sanskrit texts into Chinese. So you have to find words that say kind of the same thing, in the other language. Jeden z nejvýznamnějších buddhistických překladatelů byl Kumarajiva, který žil ve 4. století. Ten přeložil spoustu textů ze sanskritu, z té indické tradice do čínštiny. Musel najít ta slova, že on byl Ind a překládal do cizího jazyka. So this is really funny. We're translating a Chinese text back into an Indo-European language. A co my teď děláme, že překládáme tu Tribunovou sutru z čínštiny vlastně jakoby zpátky do indoevropského jazyka. I know you've heard this story. I love to tell this story because I win in this story. one time a Korean monk, you know how Korean monks are that are really well educated and what they think of us white people. Yeah. So, rád říkám tady ten příběh, protože v tom příběhu jsem vyhrál, že to z toho, že korejští mniši jsou často velice dobře vzdělaní a myslí si o běloších, že ničem nerozumí. So I met this monk at the Cambridge Zen Center. This monk was visiting the Wei Gooks there in the United States, right? Já jsem potkal tohle korejského mnicha jednoho v Cambridge, který tam přijel navštívit ty cizince. So he looked at me and said, "How can you possibly understand Buddhism? You can't even read Chinese characters." Ten mnich mi říká, jak můžeš rozumět buddhismu, když ani neumíš číst čínsky.
You know, you're just wasting your time if you don't know Chinese characters. I used to study Chinese characters in a sutra school. Jenom ztrácíš čas, když neumíš čínské znaky. And I said, yeah, that's right, that's true. A já jsem říkal, máš pravdu, je to tak. I said, Buddha didn't understand Chinese characters either. Buddha taky neuměl čínské znaky. Then I won. But the point is very interesting, you know, because not only the Buddha, but all the Chinese stuff too, it's not about the explanation of the language, it's about A nejenom Buddha, before that. ale veškerý ty čínské texty nejsou vůbec o porozumění, že tam jde o to, co je zatím. One time, this book, Whole World is a Single Flower, it was published in when, I forget, around 1992. 1992. Ta kniha Celý svět jedna květina byla vydána v roce 92. So they delivered, anytime you publish a book, the publishers are so generous that they'll actually give the author, who in this case was Zen Master Sung-sung, some free copies of it. A když vydáváte knihu, tak ten nakladatel je vždycky štědrý, že tomu autoru dá několik kopií zadarmo. So I think he got 15 free copies or something. No, tak tenkrát ten autor byl Zen Master Sung-sung, tak dostal asi 50 kopií. So Zen Master Sung-sung was up in his bedroom, was on the second floor, and this box of books was delivered at the front door by UPS or somebody. A Zen Master Sung-sung byl asi ve druhém patře, bydlel a přišel mu ten balík poštou s těma knihami. So we'd been working on that book for a couple of years, so this is pretty exciting. Wow, it finally came, here it is. My jsme na té knize pracovali několik let, takže když přišli, tak jsme všichni z toho byli nadšení. So I cut the box open with a box cutter, and I took a copy out, and I ran upstairs to his bedroom. Tak já jsem rychle roztrhal ten obal, vytáhnul jsem tu knížku a běžel jsem k zenovému mistru Sung-sungovi. You know, we'd never seen it in its physical reality, you know. Jsme to předtím, to bylo poprvé, co jsme to viděli jako fyzicky. So I knocked on his door and said, Sansanim, the book is here, look at it. Tak jsem bušil na dveře a Sensanin, ta knížka je tady, podívej se na to. So he said, come in. On říká, pojď dál. So I went over and handed it to him. Tak jsem vešel dovnitř a podal jsem mu tu knížku. And he just took it and threw it in the garbage. A on to jenom vzal a hodil to do koše. He didn't even look at it. Ani se na nepodíval. He just looking at me, just took it and threw it away. Se koukal na mě, vzal tu knížku a hodil ji do koše. So that's a Zen story. Zenový příběh. So tonight you don't need to pour over all these books. Takže dneska nemusíte tu knížku vůbec otvírat. Better is look inside. Lepší je kouknout se dovnitř sama sebe. So it really doesn't make any difference what Taoism did to Buddhism. Tak to vůbec na tom nezáleží, co taoismus udělal s buddhismem. What are you? Co jsi ty? But it is kind of interesting. Gives you something to talk about. No, je to zajímavá otázka. I mean, other than soccer. Right, other than soccer and golf. Any other questions? I have a question. Okay. You know, although the sutras and the words are not really important, but still the sutras are words and you are translating it, people are studying it, Right. so there is some importance to it. Right. But you know, when I was in Korea and we were studying it, I found out that there are actually two Chinese versions of this platform sutra. Oh, there's more than that. Yeah, yeah, And right. they are quite different. Right. Sometimes just the chapters are mismatched, but sometimes, like the most important thing is the poem that Six Patriarch wrote on the wall. Oh, yeah, right. And they're completely different. That's like right. there's this line, originally nothing, and in the other versions, which most scholars consider the more genuine, Right. the line is not there at all. Right. It's not there at all. So, what is the platform sutra? se ptám, že jo, sice ty sutry a ty slova nejsou důležitá, ale přece jenom ta slova tam jsou, že oni to překládají, lidi to studují, takže nějaký význam to má, ale když jsem byl v Koreji, jsme to studovali, jsem zjistil, že
jsou dva čínské originály úplně odlišné, ty tribunové sutry. A některé rozdíly jsou jenom drobné, a některé jsou hodně významné, jako třeba ta báseň, kterou 6. patriarcha napsal na zeď, je v těch verzích úplně odlišná. Že? Tam je ta řádka původně zde nic není, v té druhé verzi ta řádka tam vůbec není. Right. Tak co vlastně tribunová sutra je? Jestli to nějak vymysl? Yeah, this is horrible. It's the same problem that Jesus has. Je to hrozný problém, stejně jako s Ježíšem. Right? How many books did Jesus write? Kolik knih napsal Ježíš? So it's actually not important. What we're talking about here is a teaching tradition. To není důležité. To, o čem tady mluvíme, je tradice učení. And if you'd listen closely, when I started this talk, I said that the Platform Sutra is attributed to the sixth patriarch. But he obviously didn't write it. Jak jsem říkal na začátku, že ta tribunová sutra byla údajně napsána 6. patriarchou, ale ve skutečnosti on to nenapsal. Jemu připsána. Yeah, so we dodged that whole problem with Americans are many times known as skillful dodgers. We dodged that whole problem by going to this place at the mall that was handing out free copy. You know, they hand out free religious materials. Where? You go to the mall, and if it's the United States, you might see some Christians handing out Christian literature. So we went to a mall in Hong Kong, and there was a rack of literature there, Buddhist literature. Když přijdete do nákupního centra, v Americe časté, že tam jsou křesťané, kteří rozdávají zadarmo knížky. Jak jsme přišli do Hongkongu, do nákupního centra, a tam byl nějaký stánek s buddhistickými knihami. So we went over and picked up the Platform Sutra and took it home and translated it. My jsme z toho stánku vzali tribunovou sutru, vzali jsme to domů a to jsme přeložili. And there's a reason for that. To má jaký důvod? Because it's about a teaching tradition. It's not about what some scholars at Harvard say that line is there or not there. Důvod z toho je, že nám šlo o ten styl učení, o tu tradici učení a ne o nějakou vědeckou studii, jestli ta řádka tam je nebo není. So actually whether that line is there or not makes absolutely no difference whatsoever, although it isn't the one we translated, so our book says that. But the important thing is, what are you? Takže to vůbec na tom nezáleží, ta řádka tam je nebo není. Jako v naší verzi tam je, protože jsme tam přeložili, ale důležité je, co jsi. So this is a teaching style and a teaching tradition, and it has a point, but the point is behind. Je nějaký styl učení, nějaká tradice učení a nějaký bod, nějaký význam toho, ale ten význam je za těmi slovy. So that's how we dodged all those problems. S tím jsme se vyhnuli těm všem problémům. Also, in China they published our translation, not the guy from Harvard. V Číně teď vydávají náš překlad a ne nějakého vědce z Harvardu. That's because we're not interested in scholarly stuff. We're interested in teaching people how to swim. Že my se nezabýváme nějakým vědeckým zkoumáním, ale nám jde o to, aby lidi měli plavat. In fact, I'll just tell one more story. The story about swimming. It comes originally from this Harvard professor who was stressed out. So he went to his therapist, and the therapist said, well, you're so stressed out that maybe you should start doing some exercising. And since you're older, I would recommend that you do swimming. Ten přirovnání k tomu plavání vychází od jednoho příběhu, co se stalo, že na Harvardu byl nějaký vědec, který byl velice vystresovaný z té práce a šel k terapeutovi a ten terapeut říkal, že máš tenhle stres, možná bys měl dělat nějaké fyzické cvičení a vzhledem k tvému věku bych doporučil plavání.
So the professor thought, God, that's a really good idea because I'm really stressed. Ten profesor řekl, jo, to je dobrý nápad, protože opravdu jsem hodně vystresovaný. But I don't know how to swim, so what will I do? Ale já nevím plavat, tak jak to mám dělat? So he went over to the Harvard Library and checked out a book on swimming. Tak šel na Harvardu do knihovny a vyhledal si knihu o plavání. And he read it. Přečetl si je. But then he thought, well, there's something missing here. So he went back to the Harvard Library and checked out a video on swimming. Jo, ty knížky si doma přečet a říkal si, no, a něco tomu chybí. A tak šel zpátky do knihovny a vyhledal si tam videa. And then he did more research and he found all these books that are about training techniques that swimming coaches at universities use to train their swimmers for the NCAA championships and stuff. Tak studoval spoustu knih a materiálů, které používají ty profesionální trenéři na těch univerzitách, aby jak učit studenty, aby pak uspěli na závody. And then he went to the office of the Harvard swim team coach and talked to him. Pak šel osobně navštívit do kanceláře, do hlavního trenéra harvardských plavců. And the coach was so impressed with what the professor knew that he had the professor talk to his swim team about swimming. A ten profesor toho předtím tolik nastudoval, že ten trenér tím byl tak nadšen, že pak nechal toho profesora učit a trénovat plavce. Then he was giving a seminar on swimming techniques. Ten profesor pak dával semináře o plavání. You know, the way fluids move around bodies. Je učil to hydrodynamiku, jak ta voda kolem toho těla obeplouvává. Then one night he was a little bit stressed, so he stopped at a bar over by Harvard and had a few drinks. Pak jednou šel domů a byl trochu vystresovaný, tak se zastavil v baru na nějaký drink. He was walking back to his apartment near the river there. Si dal pár skleniček, pak šel domů a šel kolem řeky. And he stumbled on a rock and fell in and drowned. Jak byl trochu připitej, tak zakopl o kámen a spadl do té řeky. He died? He died. A utopil se. Didn't know how to swim. Že neměl plavat. And books didn't help him. This is the story, don't worry. A to jenom příběh. Can tell Americans anything. So that's the way human beings are, you know, they always, even Zen, I don't know, I found out about Zen, I don't know, like 1959, I probably didn't start practicing until like 1975 or something like that. A všichni jsme takový, já jsem poprvé začal číst o Zenu někdy na konci 50. let a nepraktikoval jsem v podstatě až do 70. let. Okay, that's enough. To stačí. Thank you. What's next? Eating, I hope. Thank you, Dae Welcome. Kwanga. Děkuji, Michale. Thank you for translating. That's what we said. Teďkon bude oběd za nějakou dobu, já si nepamatuju přesně, kde je to tam někde napsaný. A pak jsou tam odpolední aktivity, které si taky nepamatuju, jak je to pořadí, někdo možná si to četl a je to tam na programu. A jsou tam nějaký sportovní aktivity a pak jsou tam dva workshopy. There are going to be lunch now. I don't remember exactly the time, and then in the afternoon there will be some workshops and some sport activities, but I don't remember exactly the times and Exactly. how it goes.